Přeji vám hezký a dobrý den. Jsem v okresním městě Bruntál a dovoluji si vám nabídnout zajímavou investiční příležitost. Stojím v samém centru města a za mnou můžete vidět komerční dům o 4 nadzemních podlažích s celkovou užitnou plochou přes 1600 m2. Dům je v současné době využíván obchodním účelům, pro které byl na konci 80. let kompletně přebudován z původního bytového domu. Z tohoto důvodu je dům po technické stránce ve 100% stavu. Pojďme tedy dál a podívejme se spolu na možnosti, jak vám můžou zhodnotit vaše peníze. Vnitřní prostory jsou velmi vzdušné. Prakticky okamžitě můžete zahájit svou obchodní činnost bez jakýchkoliv rekonstrukcí. V případě pronájmu se patro rozdělí do menších obchodních bloků nebo se pronajme celé. Vaši zákazníci jistě ocení přítomnost výtahu, který staví v každém podlaží. Z druhé strany budovy je pak nákladní výtah. Další možností, kterou se jako investor můžete vydat, je kompletní přebudování domu na bytové jednotky. V podkroví mohou vzniknout opravdu nádherné mezonetové byty s přiznanými trámy. Přízemí pak můžete ponechat komerční účel v podobě lékařských nebo zubních ordinací. Oslovila vás tedy tato bezkonkurenční nabídka? Věřím, že ano. A proto mi neváhejte zavolat nebo napsat, abychom se spolu domluvili na prohlídce, kde vám sdělím podrobné informace. Přeji vám hezký den. Váš realitní poradce Jan Suchomel.